Dobrý ránko, tak je to tady, show day. A venku je zase krásně, takže já doufám, že to bude úžasný den. A teďko je nějakých 7:30. Já jsem akorát nemluvím udělat fotky pro Joseho, za chviličku mu je budu posílat. Teďko si jdeme udělat snídani a pustit se do práce. Co přesně si nám před soutěží, mám tady jedno vajíčko, dva bílky se zeleninou a 35 gramů ovesnej vlček ze skořicí s mandlovým mlíkem a kafičko ze stevie s mandlovým mlíkem. Dobrochuť. Trošku bojové podmínky, už vagra v pokoji, ale mám tady už připravený všechny věci na líčení, na vlasy, první nástřih hotovej a co to povídám. Druhý nástřih hotový. Udělali jsme to celkem pěkně tmavoučký a teď k tomu potřebuji nahodit ještě ksichtík. Takže raz, dva, tři. Teď. Takže už jsme na cestě. Nakonec jsem to zvládla docela úspěšně s váskama i s make-upem, nebo teda úspěšně, posuňte sami. Já jsem na to docela pyšná, ale my jsme dneska zvládla i bez nervů, což je největší pokrok. No a že si teda nevím, jestli budou držet, nevím, že jo. Přejmřím tam někdy se ženu Aničku Faltovou, bych dolepila, nebo nevím někoho, kdo by mi si mohl pomoct. No a je pěkný pařák, teďko asi 11 hodin. A my razíme teda do Ostravaru, do arény. Tam si zajdu pro číslo, najdu si tam nějaký fleka, kde si rozložím své věci. No a jinak s časovou rezervou jsme na tom asi docela dobře, protože si myslím, že dnes teď půjdu někdy až odpoledne, možná později odpoledne, protože bikiny jsou až na konci. Každopádně lepší být tam čas, abych si mohla všechno v klidu připravit a tak nějak si třeba užít i ostatní kategorie z pozice diváka a určitě vás budu updateovat ve všem, co se děje. A vítězem Karolina Krusko! Jsme na místě, všichni se tady chystají za pódiem, za kulisí. Já jsem se tady už taky vybrala svůj flek, rozložila jsem si věci, už jsem si vzala i šperky, byla jsem si jenom číslo a mám 209. No a teď Luky šel ještě do auta pro činky na rozcvičení, docela to tady odsejpá, takže si myslím, že to nebude tak dlouho trvat, než půl na řadu. Já se jako ještě budu trošku napít vody, možná si dám kafičko, všechno si nechystá zkontrolovat barvu, aby byla připravená včas. A jsem strašně ráda, že s tou organizací to bylo takový, že jsem se mohla chvíli připravit, že všechno klaplo, barva, make-up, že budu mít jako dost času se rozcvičit a všechno, takže je to bez stresu a tím pádem si to můžu celý užívat. Tak když jsem vám ukazovala, co jsem snídala, tak vám tak pro zajímavost ukážu i druhý jídlo, který dneska mám. A mám tady bílky ze skořicí s čokoládovou kokosovým máslem. Ještě si na to dám tady stevii. Práškovou. K tomu dva rejžový chlebíčky. Tady ve fitness menu jsem si koupila normálně černý kafe. Dala jsem si do něj svoji vanilkovou stevii. A jinak vlastně makra mám dneska úplně klasický, jediný co, tak se snažím jíst takový jídla, které jsou snadno stravitelné, abych měla celý den pěkně plochý břicho. A mám dneska teda 80 gramů sacharidů, 35 gramů tuku a 120 gramů bílkovin. Zajímavost dnešního dne, kdybyste se ptali, jak vlastně to jídlo vypadá přímo na ten soutěžní den. Ale čekala jsem, že tady bude teda víc lidí. Děkuji.
další kategorie na pódium a jedná se o semifinále Woman Bikini Fitness do 162 cm. To se stalo zblázním. A vítězkou kategorie Bikini Fitness na 172 cm tedy je... Nějakých už 7 večer, ozývám se vám až jako se zpožděním, protože jsem to potřebovala tak nějak zpracovat a do finále jsem se teda nedostala, bylo nás 11 a holky byly krásný, byla to velká konkurence samozřejmě tady na mezinárodních závodech a jsem teda zvědavá, až uvidím fotky a videa, ale řekla bych, že hlavně holky byly svalnatější než já, takže o to se budu se nějak odpíchnout a i když jsem z toho byla docela dost zklamaná, i jsem si pobrečila, tak přeci jenom ten dnešní zážitek pro mě je pořád spíš motivace a neodrazuje mě to. Prostě poprvé jsem si zkusila tuhletu velkou stage, bylo to úžasné, užila jsem si ji. Mrzí mě, že jsem teda nemohla jít do toho finále, abych měla vlastně samostatnou prezentaci a i Volka pořádně si to pódium užít. Ale i v tom semifinále nám dali docela dost prostor a celkově bylo to skvělý. Podcenila jsem asi to, že jsem se nestihla pořádně napumpovat před tím nástupem a právě to, že ty holky byly svalnatější, tak to potom víc vyniklo to, že já jsem byla mezi nimi drobnější. Ale je to pro mě taková nějaká zpětná vazba zase ještě do těch závodů, které mě čekají za 2 týdny, kam ještě zase budu moct něco vyladit. A týko tady právě ještě zůstáváme, protože jsem chtěla zkouknout ostatní kategorie a už jenom to vidět zase ty holky i v těch ostatních kategoriích, těch vyšších, tak bylo úžasný, protože fakt jsou tady nádherný a celkově ta stage je krásná, osvětlení úžasný a motivuje mě to. Vím, že prostě tohle je to, co chci dělat a jenom si zatím prostě musím dál jít a nenechat se tímhletím odradit a snažit se pořád zlepšovat, pořád to zkoušet a to je to, na co se chystám. Každopádně pokecala jsem se tady trošku i s Evou Havelkovou a ta dneska vyhrála první místo, což je úplně úžasné, strašně k tomu gratuluju a byla tam fakt nádherná. A
ta právě se mnou jede i za dva týdny do Marbely, která si dneska nevyhraje pro kartu, teď bude akorát overall, takže uvidíme. A takže jede taky na Olympii a těším se na to, že si tam vlastně užijeme i spolu a že ona tam bude taky potom zůstávat, takže jsme se už domlouvali, že i s Krauzíkem a s Lukým pak zajdeme na nějakou véču a tak. Takže mám se pořád na co těšit, moje diamantová cesta na Olympii pokračuje. Děkuju moc, že jste mi fandili, že jste se dívali na tohle videjko. Já vás budu určitě informovat o tom, co se děje v té mojí přípravě. Už zkusím teď nastavíme nějakou strategii, vlastně co a jak dál. Musím ještě nabrat síly a ty dva týdny téhle sezóny doklepnout, dát do toho 100% a mám rozhodně do toho chuť. Takže děkuji, že mě podporujete, že jste tady se mnou, že mě sledujete, protože to je pro mě velká opora. Hlavně taky, kromě toho, že mě podporujete vy, tak to, co je pro mě nejdůležitější, je, že mě podporuje Luky, že tady se mnou byl, že mi se vším pomáhal, protože bez něj bych vůbec neměla šanci to zvládnout. A podporuje mě jak psychicky a hlavně, ale že se mnou všechno zařizuje, dneska mi dělal nátěr a včera úplně perfektně a zvládli jsme to krásně, opravdu si to záleží na detailech, všude mě tady vozí, i se snažil mi se vším pomáhat, všechno organizovat a prostě mít takovýhleho partnera, který stojí při mě a není to jenom, že tady se mnou chodí, protože musí, ale opravdu se snaží se mnou taky ladit ty detaily a pomáhat mi k tomu úspěchu, který snad jednou přijde, jenom to, že ve mně věří a že je ochotný to pořád absolvovat se mnou, je pro mě hodně důležitý, protože já chci, aby mohl na mě být pyšnej a chci mu jednou to zlato vyhrát. Takže to je k tomu, co jsem vám dneska chtěla říct, k dnešním závodům, k Diamond Cupu v Ostravě a uvidíme se v příštím vlogu. Pa! Andrea Neumannová, Slovensko, 239, Kristýna Narbutatyte, Litva, 252, Diana Stankejeva, Litva a 266, Eva Havelková, Česká republika. Position, ladies. Před námi stojí nejlepších 6 závodnic ze svých kategorií Bikini Fitness. Absolutní vítězkou se stává a také profi licenci získává. The absolute winner of this category and also the professional license goes to Eva Havelková!